Nádobí z myčky je stále špinavé? Tak se na to mrknem. Sundejte trysky a zkontrolujte. Pokud jsou ucpané, je to špatně a neplní svou funkci. Zkontrolujte také filtr, pojezdy, kolejničky, kolečka, prostor myčky, těsnění. A až to celé odmontujete, odstrojíte, možná se budete divit, co zde najdete. Špinavá myčka totiž znamená špinavé nádobí. 1 až 2 odměrky agenta zalijte vroucí vodou z konvice a dopusťte vodou z vodovodu. Do této lázně přiházejte všechno, co jste odmontovali. Těsnění, kolejnice, koncovky a nechte alespoň 30 minut pracovat. Vše se krásně uvolní. A tohle na vás pak možná bude čekat. Tohle je důvod toho, proč bylo vaše nádobí špinavé. Koši jsem klasicky osprchovala horkou vodou a hůře dostupná místa přejela kartáčkem. Tady čistím odpad agentem a celý prostor jsem vyčistila naředěným úklidovým univerzálem. Takhle už to vypadá líp, co myslíte? Krásně čistý filtr, lesklé kolejničky, koncovky, které nejsou ucpané nánosy jídla, těsnění také září, trysky nejsou ucpané a voda má volný průchod všemi otvory. Jakmile vše naskládáte zpátky, přisypte čistič myček do prostoru i do dvířek. Je opravdu účinný a dočistí jak celý prostor, tak i potrubí. Mezi mycími cykly zvolte jednu ze 2 vůní, například vůni oceánu nebo mou oblíbenou grepy a citrusy. Tak co, jste překvapeni a vyzkoušíte to taky?